Čau, já jsem Tomáš, opět vás zdravím z auta a dneska jedeme na Ještěd. Kdo má tu nejlepší A? No kulka. Jsme na místě, zaparkovali jsme a jsme pod Ještědem krásně. A teďka už se jenom vezmeme vlastně Mikču, je tady trošičku chladnější a vypravíme se na Ještěd konečně. A tohle co ještě před náma, ty koksa. Krpárek, sviň. Ale tady nějak moc lidí. Blížíme se, ještě. Už je tamhle. Ale jako mám pocit, že jdem tak 90 stupňů do toho kopce. A ten výhled jsem za to fakt jakože... 78. Jo. Tak 80. 80 už ne, to už bychom nevyšli. Protože to je fakt úplně božský výhled. To je nádherný. Hlasím, že jsme za půlkou. A máme před sebou už jenom tak půlku. Jsme za půlkou, máme před sebou půlku. No. Jsme za půlkou a máme před sebou ještě druhou půlku. Hlásím, že jsme už na silnici, která je tady hnedka pod nevím kde, prostě tady už pod tím hotelem Ještědem, pod vrcholkem. A úspěšně jsme to zdolali, bylo to fakt jakože celkem dost náročný, viď lásko? Ale jsme tady? Mám to jo, tak to je dobrý. Předtím bylo kolik? Mě zajímalo, kolik jsem měl dát, jo. Ale už jsme tady, už jdem pěkně. Po silnici a no, už nemožná. Ano, už jsem vám říct takovou historku, že jsme tam přijeli. Měli jsme sice ještě na navigaci asi 9 minut cesty, ale prostě jsme zastavili na parkovišti, šli jsme zaplatit parkování, ale jsme zjistili, že jsme ještě asi nějaký 3-4 km. Pod sjezdovku prostě. Auto. Takže nice, no, měli jsme zastavit až tady před náma na parkovišti, který tady bude. Úspěšně jsme došli na Ještěd, za kolik? 55 minut, že jo? Za 55 minut. No to je fakt jakože hodně dobrý, si myslím. No takže jsme šli tím nejstrnějším přístupem na Ještěd, tak jsme už tady. Krása. Mám z nás radost, že jsme to zvládli takhle pěšky, když byla možnost se dostat na parkoviště, které bylo dostupné. A měli bychom to ještě vyklič, ale to vůbec nevadí. A je to tady. Tam se ještě možná stavíme. A teďka hledáme právě bistro, nebo nějakou restauraci bistro, zajímalo se 15 minutama. Jdeme najít nějaký nápoje, které tady jsou. Jinak za mnou právě vidíte kříž, který je nazýván tradičním dřevěným křížem. Ne, nebojte, nejsem taky tady, vyhledal jsem si to přechlupu na Google. A teďka se tady pokoucháme výhledem a za 39 minut, nebo 38, za 38 minut nám jede lanovka dolů, aby jsme už nemuseli jít znova tou dlouhou, strmou cestou, jak jsme šli sem. A potom se ještě někde stavíme asi v tom Liberci teda. Víš lásku, tak je to tak vidíš. A je to tady krásně, nefouká tady, je tady fakt příjemně. A asi nestihne jen západ slunce tady, ale to nevadí. Normálně v kolivrskách. Na to chceš potlesk?
Teďka tam bude zvukový efekt. Jsi debil. A je tady hezký. Krásný. Vůbec. To byl jeden z těch lepších, nejlepších výletů, dokonce i s krásným výšlepem, který jsme úspěšně zdolali. A jsme na to oba dva pyšní. Máš mi vaflo? Počík? Jo. Děkuji. Jinak dolů do komentáře můžete napsat, jestli byste chtěli nějaký další web triky. Budu rád, když budete chtít, protože ten jeden s těma kroužkama už má skoro 4 500 zhlídnutí, což je masakr. Je za to děkuju moc. A zase na telefonu. Závislák, mobilní závislák. Říká ten, který má celý ten telefon v ruce a natáčí. Protože mě to baví. Ale ten výhled je fakt jako naprosto úžasný.